Samozřejmě prozradím, tak bych vás chtěl pozvat na celé letošní vánoční oslavy, protože možná jste zaregistrovali v kabelové televizi, po případě v Přerovském deníku, že letos budou ty vánoční programy opravdu bohaté, protože organizátoři kulturní informační služby města Přerova a také technické služby města Přerova letos připravili ještě takzvaný doprovodný program. Ten doprovodný program máte jednak vystaven tady na náměstí na domě číslo 8, jednak ho máte na Ačkách po městě. Začínáme již zítra prvním koncertem skupiny Travelers a revivalu Elvise Presleyho. Pak to bude pokračovat co 2 dny až do konce letošního roku. Přerušeno to bude od 14. prosince, kdy samozřejmě tady budou zahájeny vánoční hvězdičky, které budou až do Štědrého dne, tak jsme zvykli. Takže folklorní soubory, pěvecké sbory, taneční skupiny Přerova a 24. prosince potom koncert Pavla Nováka mladšího. Hned po Vánocích opět doprovodný program, ve kterém budou vystupovat revivalové kapely, jenom vzpomenu revival ABBA, revival Boniem, bude tu Synkopa, bude tu Karel Cáha s Olgou Novákovou, bude tu zkrátka každý druhý den někdo vyhrávat, aby ty vánoční svátky byly zpestřené. Po Vánocích, který budeme pokračovat až do Silvestra. Na Silvestra, pokud budete mít náladu, přijdete na 14. hodinu na Bečvu, protože tam bude i 42. ročník silvestrovské plavecké show, kdy si připomene Františka Venclovského a další otužilce. Potom tady bude poslední koncert roku na Silvestra a večerní diskotéka René Jančíka, která bude začínat ve 21 hodin, končit v 1 hodinu po půlnoci a mezi tím přesně o půlnoci nás hasne 755 na našem Přerovském zámku a bude odpálen velký ohňostroj, ale to máme ještě měsíc před sebou. A co ten dnešní den? 17 hodin tady pozvu na pódium kamarády z gymnázia Jakuba Škody, pěvecký sbor. Uvidíte 2 sbory vlastně. Bude to premiérové vystoupení přípravného sboru, který se jmenuje Gimpláček. Hned potom zaspívá pěvecký sbor gymnázia Jakuba Škody. A řádově kolem 17 hodiny 15 minuty pan primátor se svými kamarády z mateřské školy z Máchové, z keramické, dá odpočítávat a rožneme tady ten krásný vánoční strom, který je již připraven. Pro vaši informaci má 17 metrů, dovezli jsme ho z Polesí, z Počtácka a když jsem se díval, jak se zdobil, věřím, že se vám bude tak jako každý rok líbit. Máme ještě 5 minut, takže já poprosím o náladovou hudbu. Jsem rád, že se tady scházíte ze všech ulic na náměstí, že vidět, že ta tradice, která byla založena roku 2002, když bylo zrekonstruováno náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, našla své ctitele a že jste rádi, že přicházíte, abyste viděli ten jedinečný okamžik, který můžeme vidět vždy jen pouze jednou v roce. Ten stromek nám bude svítit víc než 5 týdnů tady, ale to premiérové první osvětlení budete vidět na vlastní oči. Tam není tady ta? Je, tady. Zvěstoval.
náměstí, na Masarykově náměstí. Je nás tady ještě více než v loni, mám z toho velikou radost. A tak, jak jsem říkal dole, ten rok tak rychle utekl a už tady máme zase první adventní neděli. A co děláme na první adventní neděli, děti? Rozsvítí se stromek. A protože jsme nic lepšího nevymysleli zatím, takže já jsem požádal znovu mateřskou školu keramickou na Máchově ulici, aby mi pomohli rozsvítit vánoční stromek. My budeme počítat od 10 do 1 a potom zakřičíme teď a stromeček se musí rozsvítit na slovo teď, ona to reaguje. Takže děti, pokud umíte počítat od 10 do 1, tak nám pomůžete, ano? A my jdeme na to. Tak, nachystaní? Děti jsou nachystaní, pane primátore, takže můžete začít odpočítat. Jdem na to. Tak, či já jdu za vámi, tady tak, ať vám, tak, a budeme počítat. Pozor, teď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vánoční stromek roku 2001 v Přerově už opravdu svítí. Ještě by nám chtěli jednu krátkou básničku na rozloučenou říci. Já bych vám chtěl popřát krásné předvánoční období, protože začínáme tady program vánoční večer jako všech, kteří budou vystupovat a samozřejmě jsou zde připraveny stánky na občerstvení. V žádném případě.